Já letos jsem úplně nadšený z toho, v jaké formě, v jakém stavu kluci přijeli, jak skvěle jsou připravení. Určitě teda se mi líbilo, dnešní etapa byla super, fakt to bylo dobrý, protože začali jsme z kopce, počasí bylo akorát, nebyl hic prostě, já jsem se cítil trošku spálený, že jo. Dneska jsme asi neměli nějakou zásadnější krizi, ať už tu fyzickou, tak psychickou. No, dneska teda jakoby nohy byly dobrý docela. Teda ke konci jako Filip potáhl takovou špičku, že teda proti větru, že mě to jako rozbolelo. No. To jako docela mě bolelo, kluci říkají, že je to nebolelo, ale uvidíme zítra. Čekají nás kopce. Na to já se těším, takže doufám, že tam prodám své kvality. Jsi jo, byl, tak já myslím, že byl parádní. Jsi byl poměrně náročnej, rychlej a hodně strkavej. Měl jsi problémy, viď, pohy za mnou. Já jsem právě problémy neměl, jak jsem vás předjel. Měl jsem do té doby problémy, aha, než jsem vás předjel, já, samozřejmě. Jo, já že jsem tě tam dlouho neviděl, že jsem se furt otáčel desi právě. Ne, tak jako rozjelo se to, hrádka to parádně rozjel, pak tam byl nějaký štěrk, což bylo trošku nebezpečný. Druhý mu se jede vždycky líp, to víme všichni. Je to krásné, to, co ta cyklistika přináší, a dá se říct, že i to, co nás žene dál, a to, proč děláme takovýhle projekt, proč jedeme na kole na Tour de France.